Chcete jezdit nad časovým vozem s tím nejlepším garantovaným a autorizovaným servisem? Chcete si užít luxusní a pohodlné cestování bez starostí? Chcete být pojízdní i přesto, že dáte své auto na pár dnů do servisu? Auto Tomáš K. nabízí široký sortiment vozů značky Peugeot, autorizovaný a garantovaný servis a náhradní vozidla po dobu, kdy bude váš miláček v těch nejlepších rukou. U Auto Tomáš K. v Horšovském Týně.